sobotu 21. ledna jsem se zúčastnil největšího československého turnaje v Minecraftu. Clash of Czechoslovakia, kterýho se účastnili ty největší Minecraft youtubeři u nás. Náš tým se jmenoval Slepičky, kde jsem byl společně s Takašim, Rizrikem a Lidlem. Z začátku to vypadalo, že jsme úplně totálně odrovnaný, ale pak se to pořádně otočilo. A tak tady máte výcud z toho nejlepšího, co se událo na této akci. A jak jsme se probojovali úplně totálně na nejvyšší příčky. Nezapomeň na like na tohoto videjko, pokud se ti ten sestřih bude líbit. Určitě hoď odběr pro víc Minecraftu na tomto kanále. A můj merch najdeš dole popisku videjka, ale už jdem konečně na to. Koukej sem, jo, koukej tady. A počkej, to nejseš ty. Jsem to já tady. Však ty nemáš korunu na sobě. A měl jsem, minule. No, no jasně, a to nejseš ty. A jo. Kámo, mít odpadkový koš na hlavě, to je to nejlepší, co můžeš mít, hele. Je, yeah. Let's go, počkej, do čeho jdem, do čeho jdem, do chcete? Do zeleného, do zeleného, do zeleného. Ok, tak jdem na ten Dungeon Tower. Vypadá to, že bude asi SGčka, no. To mi nevadí, SGčka je taky dobrá pro nás minihra na začátek. Jo. A zdrháme, nebo zůstáváme? Já bych asi utekl. Jdeme. Já bych šel tam dozadu, jak je ta loď? Je, mám česku, mám arbor, yes. A meč, jestli chcete někdo luk. Oh, pozor, ironový meč, mám víc cizí, pojďte sem. Tady tým. Běžte na loď, jdem dozadu, půjdem dozadu. Kamenej meč, pojďte sem, kamenej meče mám. Já nevím. Kamenej meč. To je chaotický tohle. Vypadá to, že zdraje, je to hrozný chaos. Kurňa. Jídlo někdo máte, já nemám třeba žádný. Jediný věci, co mám, tak jsou meče. Mám za čepici, to jo. Jo, ale moc to, že to nevidím. Tady my nemáme žádný jídlo, ale jako to už není normální. Tady tým, vypadněte. To je Xeron, to vypadněte. Jo, ti to umí, tak to bych utíkal. Ale pozor, fialový tým. Dva sovinou, poté. Já nemůžu sprintovat do hlavy. Já už taky nemůžu, kurňa. A bacha, trospi za náma, dávejte na něj pozor. Tady je kachna. Za oknem. Počkej, jde pojďte na ten prostředek, jestli tady něco bude. To je něco, vypadá, že asi ne, já si myslím, že to prohráli. Je naše samý jídlo, dívejte, tady, infinity jídlo. Ne, tak, jo, dívejte, ono se tam vždycky udělá nový, tady. To fakt? Jo. Berto, dej, dávej, ještě ať budu brát furt. No, jo, dobrý, furt se nespavne. Dávej, ještě házej to. Hoď mi jídla, kurňa. Začíná se tady hodně plnit, kdyby jsme zdrhnout. Pozor, modrý tým. Řízku vypadni. Ještě má tam jsou dva týmy. Je, zazadu. No. Kurňa, aha, tak já jsem pěkně dead. Já jsem taky dostal ty Já jsem třeba pěkně, vůbec kvále. Totálně nevěděl odkud, nejdu se tam někdo zezadu přiřítil. Já jsem vyplavil tady na fontánu. Jo, pojď, tolik lidí ještě žije. Tyhle takových týmů ještě, a to je šílený. Kamu, dva nahoře, oba dva schoď, běž, vylez nahoru a schoď je. Ne, jseš dole, ne. No tak, hej, vypadne! Chudák. Dali jsme aspoň nějaké kill, já jsem zabil Marvexe. Já ne. Já vůbec nic, já jsem jenom prostě koukal kolem sebe a pak najednou jsem byl mrtvej. Já už jsem možná Rizelíkovi začnu taky říkat řízku, protože on je to takový jako praktičnější, kde přijde. Je to řízek prostě. Dobře, tak pojďme se na tom shodnout, mi to taky přijde lepší než. Já furt tam nevím, jak to říct, Rizelík. Jo, to je jako divný, no. Jo, ale Marvex taky chce dát Dungeon Tower, takže možná asi fakt bude Dungeon Tower, tak já už taky tam lezu. Ne, je to rocket jump, kurňa, tak nic, no. Okej, tak jdem na to. Podle mě klasicky jako si toho druhýho zjistím, jak se to hraje. Kurňa, mám svou bombu! Okej, tak komu to dáme? Tady týpkovi jsem to dal. Kurňa, mám svou bombu. Co neslítí? Nahoře na obrazovce, když vidíš červený. Ne, vendali. Týpek mi to dal instantně na mě a já jsem vybouchnul, že jo. Ještě docela dost lidí ale přežívat, jo. Fakt tady tohle asi je nejlepší, to se držet prostě normálně někde nahoře, totálně. Ano, jsem bombu, 4 vteřiny, no. Je, možná větší sranda by byla, kdyby se to tím raketometem mohlo střílet prostě po někom. No nic, kluci, druhý kolo a jdeme na to. Let's go, jdeme na druhý kolo. Tentokrát jdu úplně až nahoru. On se to těžko řekne, že ty kráso, jo, já chci úplně to tam až nahoru, ale vylez tam, jo. Jako parátička, jako já jsem se teďko pokoušel někam konečně vylézt, když jsem tam konečně vylezl, tak pak najednou mě někdo odstřelil a pak, tak nic. A počkej, já tady můžu dokonce kempit v nějakém domečku, tak já se zakempím domečku a je to hotový. Okay, jo, já jsem minule kempil úplně dole. No právě, takým hliněným domku teďko jsem. No. Blbý je, když potom dostaneš bombu, no, tak se tam odsaď dostan. Asi. A už nás tady nějak moc. Neeee! Really? Neeee! To je smetek, okay, kolik jsem mě prostě v tom hliněném domku našel! Zase úplně totálně na poslední chvíli. Já se na to vykašlu, kurňa. Tak počkejte, kdo z vás teda ještě žije, nebo jak? Já a Řízek. Já jsem to dal na poslední sekundu. Tomu čipsíkovi, kámo. Chudák. Praješ, že čipsík, že ty jeden haj. Pojďme ho žít, teď to dáme.
Věřím vám, předejte to tam někomu, je by to jedno komu. Přežil jsem 100 dní na Rocket Jump Tagu, cože? Ne. Dísku, už je to fakt jenom na tebe. Dě, jo, dobrý, já ty zdrhej. Kámo, prostě už jenom 4 lidi. Dobrý, vy tam honěj, mezi sebou, je to v cajku. Hlavně ty zdrhej, když tak, jo? Pěkně, máš to, běž. Zdrhej, ne, máš to. Jelej, 4, 3, 2, 1, pojď. Jo. Nice. Dobře. A v finále jsme pátý. Jo, celkově pátý furt, okej. Dobrý. To je fakt, protože čipsík píše, že pěkná prsa. Co se tu děje? To je fakt většina jde na ten parkour. Ne. O co, že oni všichni chtějí, aby právě ten Dungeon Tower byl prostě opět totálně jako nakonec. Jakože to je nová hra, tak aby to bylo na konci. Jako tak ten Tom je tady u toho Hole in the Wall sám. Já jsem tady taky sám. Bože. No, tak jo, no, tak je parkour, tak já si usednout, no. Já tak jsem jo, schválně, jestli to dokončím. Jdem na to, jak dlouho na to mám 10 minut, ty krásu, tak to je docela dost. No, nekřič. Ale zatím to teda pro mě není úplně tak hrozný. Dobrý, jsem na dalším checkpointu. Ale zatím jako celkem čumem, že mi to celkem jako jde, že jako po tom, že jako půl roku nehraju Minecraft a nejednou dám pár kurce. Nezakřikni to. Je v obskok a já říkám, všichni skáčou. Minilagy, tady jsou. Jo, taky jo, trošku, no. Jo, no. Ježiš, dej, to se to hejbe tady. Ty, já to nepřeskočím, ten iron. Ty, já se prostě fakt přesto nedostanu, kámo. Yes! Dostal jsem se za to. Děkuji. Ne, okej, kam dál? Přesně tam, k tomu letu. Hej, to je zajímavý styl parkouru s tím tridentem. Ježíš, má tady jsou nějaký ty rakety, které jdou proti vám. Dobrý, jestli jsem dal zase pohodička. Už jsem dva ty checkpoint. Ježíš, má kámo, žebříkový parkour. To ne. Týpek to už dokončil, takže je menší čas. Jako co? A jo! Kolik je těch checkpointů celých? Nevím. 20 možná. Já se randuji, já jsem na desítce teprve. No tak já jsem asi na desítce skončil, už to úplně totálně vidím, protože to je na pěst pro mě. Desítka je hrozná. No mega, já hlavně nejdřív ten odskok, že jo. No to je strašný. Tak jako jde, jo? Jo jde, já už jsem to dal dvakrát, ale prostě pak to nedávám. Jakože pak je to ještě horší, jo? Aha, dobrý. No tam máš žebříky. OK, mám to dokončený. Nice, aspoň jeden z nás. 10 vteřin před koncem nice. A to taky má nice, pěkně. Podělanej 10. checkpoint, ty vole, fakt že jo? Ne, tohle to je strašný. Počkej, tady. Počkej, teď napadá, dokončil to skuci. Oh, skuci to nedokončil, let's go. A jsme pátý, okej. Okay. A jenom počkej, to je za tuhle tu minihru, teďko tady máme ještě řízka a jsme šestý, jsme se spadli. Jenom 2000 bodů jsou před náma, takže by se to teoreticky ještě dalo dohrát. Jo, je to tam, konečně Dungeon Tower, díky bohu. Aha, spousta lidí to kikuje. Já doufal, že už je konec. Okej, tak já jdu, nevím kam. Někam. A počkej, on je tady timer na 15 minut, já myslím, že na 10 jenom. A tak uvidíme. Jo, počkej, to je zrovna ta lokace. Kudy máme jít? Tady jsou klíče, musíme je vzít a odemčít. Jo, dobrý, tak chápeme, co máme dělat. Ještě budou další dvě. Mám, dobrý. Jdeme dál. Pozor, zombík. Srejte dál. Česká. Meč a kalhoty. Jsou další šardy. To je hrozně moc lokací. Jedu do červený a tady je ten puzzle. Okay, okay. Já jdu do žlutý. Já jdu do Madry. Ježišmarja, tady je parkour, takový ten secret, že musíme jít prostě cestu. Co to tady je, ukažte to. Počkej, ale tohle musím vyřešit, jo? Tuhle tu část. Kaldron. Tak, yes. Nice. Máme to. Dem. Nice. Dobrý. Tak pojďte. Ježíš, to bylo. Lidle, pojď. Lidle. Lidle, ne, on to lefnul. Tak, počkej, jsme v rangi. Teď jako fakt nevím, jak to teda bude s těma klíčema, jestli se schválně nerespavnuli. Mě spadnul internet. Lidle, my potřebujeme to klíče. Pohodě. Já jsem měl u sebe, ale já jsem jako na spawnu a nevím vůbec, co se stalo. Oni tě portnou. Kurňa. Jo, mám klíče, jdeme, mám klíče. To je fakt samo dělat. Tady jsou tlačítka. Jo, počkej, tady je bojcu růmka, musíte mě tady být všichni, aby se spavnul. Jo, asi jsem se nice. Jdeme, pozor! Macha, ještě párkrát načte, jo, tak asi se chvilku nebudu. Jo, jsem tady, možná, jo, jestli tady načítka párkrát zase. Počkej, cože, jak se načítá ten boss? Tak, jest, dobrý. Tady kluci, mám sebe ještě ty dva klíče, okej. Ještě ty dva klíče? Vlastně tím pádem, jestli má dva klíče, jak to můžeme použít, ne? Yes. Okej, dobře. Ale není úplně na co, to je jedno, musíme zabít bose. Bacha, docela ubírá. Nice. Dobrý. Nice. Máme ho, pěkně. No. Bacha. Jak to ještě víc? Je tady mlátím krumpáčem. Chceš mléče, jak mám hodně. Jo, jasně.
Máš... Děkuju. Jeden down. A měl by nám dát bonusový čas, no, okej. Okay. To právě, no, protože za to nemůžem, že jo. Měl by nám dát možná kontumační vítězství. To by jako bylo celýho turnaje, podle mě. Máme vše? Máme vše? Dobrý? Máme vše. Co teď? Jest. A, musím já se to. Jo, nice. Dobrý, nice, pěkně. Oh, bacha. Jdeme proběhnout, možná je to úplně... Že pro náš čas úplně zbytečné. Já jdu žlutou. Dobře. Jak já jdu červenou zase. S tou novej meč mám zase novej. Ale nevím, jestli někdo šel zelenou, já jdu na zelenou. By the way, ty coiny, které leží jen tak, tak ty se sebrat nedají, co? Daj, musíš na ně šlápnout. Jaaa! Okej, no tak to jsem asi pár rychně vzal. Půjdeme jenom pomoct tím puzzlem. Hned. Jaká to je lokace? Žlutá. Já budu skákat, ty mi to aktivuje vždycky. Okej. A 3, 2, 1, teď. Okej, modrá znova. Tu červená, okej. Okay. A zároveň zapnu. Dobrý. Okej, hoši, mám jo, poslední sorry. Klíč. O klíče už se asi starat nemusíte, už mám já mám jeden klíč. Jo, okay, super. Než. Že už jsou tam jakoby v zámku. Jsi tam dal ty bloky zpátky. Já jsem dodělal červenou, tak můžu ne! Okay, a máte klíče, že bychom to odemkli? Já mám poslední. Já mám jeden. Nice, nám už zbývá jenom jeden, takže... No tak den ven do kusy. Jdem, jdete tam zkusit dát, třeba se bude fungovat. Já se ještě poskoumám zelenou rychle, mám ještě půlku čas. Nikdo neví, jo. Žádný klíče jsme neměli. Dívat. Tak. Jo, funguje to, jdeme! Jo. Tady je bohatství. A to je asi všechno, já nevím, to je asi konec, já nevím, to je zemí. Myslíš, že to je konec? Já jsem vzal ty goldy a to je všechno. Mi neříkej, že nic není. No byly tam goldy, já jsem je vzal. 10 sekund, tak schválně, no. Nic, necháme se překvapit. Prosím, ať jsme mezi prvníma. Tak uvidíme. Jsme třetí! Nice! Nádhera, pěkně a jenom mastovku. No to jak spamuje. O já mě víc bodu, kámo. Koukni to o 500 jsem dal. To spamuje, počkej. Řízek zase první, lol. Oooo, pěkně. Nej. Ale nevím teda, kdo je teda, jako jestli jsme se trošku posunuli vejš nebo jak. Vím, jsme druhý. Kecáš? Oooo. Oh! Nice. Pěkně. Tak teď už jenom udržet ty dvě hry a... Myslíte to vám, že? Kluci, jestli to udržíme ještě dvě hry. Nemáme jak moc bodů. A jo. Koukni to se na moje body, já mám o 7000 náskok. Máme 4000 bodů, okej. Okay. Prej, to asi nefunguje, ta hra je fajn bugnutá. Ale to nevadí, já jsem rád. Hej, vidíte já jsem body. Rád za druhý místo. Poši, já mám tak, o 7000 víc. Čtyř řízek tam na tom první místě. Pojny opravené, jsme čtvrtý. Jo. No vidíte, kluci. Jakoby v podstatě dostali jsme se z 6. místa na 4., takže alespoň něco. A jo. Jdem na hlasovačku, tak okay. Vypadá to, že všichni chtějí asi hole in the wall, takže jdem na to. Na kaši, hlavně nespadni na ty jedný ty. Jo, ano, neprostře, to se stalo minulé, no. Jo. Ono to pak bude i mizet, ty bloky. Když to bylo kůrně. Jdem na to, no to bylo zajímavé. Asi barvy, jo? Tak, žlutá. Já se zase nevidím. No jen botičky zase, že jo, to je pa šílený. A Kuky už jako první vypadl, cože? Okay, to se žlutá, žlutá. Červená. Červená bacha, tady musíte skočit na krajích. Je, už mizej. Jo, bacha na to. Jsou vždycky všichni v řadě, jenom to je top. Yes. No počkej, ono to bude rychlý za chvilku. Yes, no ono se to zrychlí a docela do. Bacha červená. Červená, dobrý, jdu proskočit. Já si jistě nejsem jistý, jestli tam je sklo nebo ne. Kurňa, prostředek už není. Prostředek is no more. Hej, my jsme všichni u sebe, teď to koukám. Jo. Všichni ty červení botičky tam. Zona. Nebude pauza na záchod. Ne! Šmarja. Je to vyšťouchlo. Dobře, tak já budu říkat. Ty teď vypadlo hodně lidí. Ty kasu, to je teď dorychlý jak sviň. Ty jo, takový kousek. Ale byli jste jako poslední, myslím. Ale tam byly tak blbý stěny ke konci. Dobré, další kolo, jdem na to. Na začátku je to taky jednoduchý, to se můžete i dokonce procházet. No, než mi to spadnou do prostřed. Prostředek furt. Žlutá zase. Skoro prostředek, jenom vyskočit. Modrá. Prostředek, dobrý. Teď si jim dali tady ty potíčky. Zelená. Vyskočit, ne! Já jsem skočil a mě to... Zelená zase, bacha. Zelená. Právě mi taky to... Bože. Dragonko?
Nice. Tak to jsem nečekal, dobře on. První, yes. A 1000 bodů, paráda nice. Koci. Počkej, co? Nice. Nice. Rizriku, nice. Jakže zase Řízek je nice. První, bože můj. My jsme první. My jsme první. Co? Let's go. Tak to ještě udržet tu jednu minihru a ty bláho. To si no, děláš. Ohoho. A já se bojím, že to nedáme. Já to ne, nesmíš to říkat, Křížku, dělej. To PvP, víš, jak je to těžký tady to. Já nevím, o co jde. To nejsou najťáci, to nedáme. A po co go? Bomb duel. Já vím, že tohle tu minihru jsem minule pochopil až nějak jako nec. Ale tak jako nejlepší, že jsi to pochopil. No, ale oni že jako tady jsou takový věci, co tě můžou zmást. Tak kdo si vezme bombu? Kdo si z nás vezme bombu? Asi Vendale nebo Nakaši. Já si klidně můžu vzít. A jak to budeme dělat? Budeme zabíjet ty lidi a potom až budeme tam dávat bombu? Nebo tam dávat asi bombu? Bych to uhrál radši na ty kill. No i když počkej, myslím zase první. Jakož za killy jsou taky body. Jo, jaký jsem obrat kit? Mám se dát scouta, abych byl speed? Já jsem právě chtěl speed, abych to, abych právě jako co nejrychleji zrhnul. To můžeme, že jo, každý kolo měnit, takže jako yeah. Můžeme jedno kolo se speed. Yeah. Ježiš. Co je, kde jste všichni? Nevím. Kdo příště vyhrál? Ten, kdo půjde semka, tak dostane bombu. Do té místnosti, kdo půjde. Ok, tak já tam jdu tam. Kámo, tam je play a podobně, no, tak to jsme chcípli. No to nevím, no, headstrank není tak dobrý, headstrank není tak dobrý. Bacha, no, střílejte s lukem na začátek ostatní, a potom teprve já trefil. Nějak, počkej, já teda mám bombu? Jo, mám bombu, nice. Možná bych je nechal projít, či v toho bych na bocích, a až projdu, tak... Kurňa. Instant damage, jdeme. Kurňa, jsem mrtvej. Já taky. Odneste tam bombu. To bylo rychlý. Ty můžete. Ojď doběž. Já zkusím. Tak to asi nedáme. Tři. Ne, kurňa. Tady. A tady to jsme neměli šanci. V čovičky, to by mělo jít v pohodě tým, ale tady to. Tak jdeme se v čovičky. Zase, stejný se. Ne, nebo Vendo, já si zkusím si bombu. Dobře. Tak já beru... Bojovníka, nebo já jsem se bojovníka už. Jdem na to! Ti to taky mám hit! No je, na co kill! Nabíhám s bombou, no. Ale počkej, mám tam, já tam boostám. Boj jsou u nás, nice. Jsem mrtvej. Stojíš. Tak kdo? Tak, kdo chce to zase sebrat, já beru zase bojovníka. Ale tihle ti by měli být špatní. Měli být, jako on se dobře řekne, že měli být. Oh, já jsem mrtvej, ne. Oh, no. Stojím s bombou, stojím s bombou. Ne. Tady to je těžký tým zase, jo, takže bacha, zkuste být. Kurňa, no tak to vřeti. Tak tady ti to umí. Hit. Zase GG. Vendali, nechci tam sám. Ne. Kurňa, škoda. Dobrý. Yes. Tak jsme vřeti, oni nás vyzabíjeli, no. Teď je další dobrý tým. Jo, aj zlu. Kdo tam je? Gamer. Marvex, Skuci, Kelo Gamer. Let's go, jdeme to. Kela jsem hitnul. Já jsem veprostřed. Vendali nevím, tam bych úplně nenabíhal. Jdu pryč. Dem. Do kill, do zadu. Marvex dead. Go, let's go. Kill down. Hlídám jejich bombu. Mám bombu. Ne. Řízku, rychle nahoru. Yes. Máme. Jo, všichni dead. Pěkně. Pěkně kluci. Nádhera, po ty hraješ. Hele, ti by neměli být tak najít. Tak uvidíme. Neměli by. Tak rád. Já nevím, co se jako nabíhá. Jdeme. Oni ho všichni čtyři fokusujou, ale úplně všichni čtyři. Mám dávat bombu nebo? Jsem jde. Jo, dávej bombu. Běž. Yes. Double kill. Za tebou Nakaši, za tebou. Oh, yes, ještě. Nice. Yes. Papoušci, tak kdo? Nevím, třeba vůbec. Mikey, Tomášek, Van, Not Chipsík. Jdeme. Dobrý. Papoušek u nás, jdu na něj. Je dole. Do nich. Běží k tam s bombou. Řízku, ty běž, Řízku. Pojď, Nakaši. Oh, yes. Pěkně. Máme je všechny? Jo. Všechny máme, pojďte. Pěkně. Nice. Jo, tak tady to prohrajeme, protože tady Xerona tady najetej. No, tak to nedáme, no. Jdeme to. Je to, všechno jde. Zmatem. Jeden hit. Hrajte chvilku normálně a potom asi... Druhý hit. Jde s bombou. Bacha, za tebou, Vendeli. Jo. Yes. Pěkně. Nice. A ještě jsme si dali kill, paráda. Let's go, to dáme teďko. Tak zase, Řízek TNTčko a jdeme na to. Hit, ne, není. Dobro, nejdou. Diamond má málo, kámo. Jo, jdem. Já nabíhám. Tomi má hit. Já chcípnu. Já jsem umřel. Já jsem to. Kurňa. Diamond je na dva hity, za tebou. Já jsem mrtvý.
Dívím se, že jsme na kamoni to všichni docela low, ale škoda. Ty, já to hrozná škoda. Celkem jako čumem, ty krásy, docela jako dobrý, no. Jako tak jo, uvidíme, jak to dopadlo. My jsme šestý, jo. No. To asi to, no, ne, to ne, ne, to je možná špatný docela. To není dost, uvidíme, to není no, dost. Tak schválně teďko. Třetí. Třetí. Já jsem říkal, že jsem prokletej. Ale přesně o 1000 bodů. Přesně o 1000. Ke konci, takhle, o 1000 bodů. Hezký místo. A dopadlo toho jít, než jsem čekal. Yes! Výborně, to bylo jedna celý jedna, je to na Rilim, je to na Rilim. Je to Rilice Z versus Dr. Tomio, uvidíme, který z nich přinese svému týmu výhru. Rily netrefuje, ne! A Rily netrefuje a ukončuje tým pádem výhru svému týmu Elejové na Clash of Czechoslovakia 4. Hestrank, Drospy 19, Rily.cz a X-Play se stávají našimi novými vítězi Clash of Czechoslovakia 4. Je to tam. My jsme aspoň teda třetí. Já myslím, že to bugnulo a měli jsme tam být my. Přesně. To je pravda. Jo, takhle to mělo být. Je to celý pokažený. No tak to vidíte, takhle jsme krásně dopadli na třetím místě. Co mi došlo až po zápasu je to, že se nám opravdu podařilo porazit ty největší youtubery z československé scény. Což já ne, že ne, já bych ale vůbec totálně nečekal, že se nám to vůbec podaří. Určitě mi můžeš dolů do komentářů napsat, jak se ti tenhle ten turnaj líbil. A nebo mě tak můžete podpořit díkem, což je random dobrovolná částka. Kterou mě tak můžete podpořit, abych si vynahradil ten čas, co jsem momentálně dal do tohohle videjka. Já se týká, se by to trvalo jakou hroznou dobu. My se ale uvidíme, když tak někdy příště u dalšího videjka a zatím se mějte. Čus.